Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na 50. ročníku. Všichni čekáte, jaký bude. Bude dobrý jako každý. Až do roku 52 je z toho vyloženě výkladní skříň sovětské kinematografie. Vždycky to bylo potřeba, aby to bylo ideologicky správně, ale nevypadalo to úplně blbě. Tak další dotaz. A improvizoval jste někdy ve filmu? Například čirou improvizací jsou momenty filmového festivalu v Karlových Varech. Já jsem dneska našla, že Karlovarský festival byl vlastně první. Benátky byly koncem září 46, koncem srpna bylo Locarno, i Cannes bylo později. Kam se sere kánský plakát proti tomu, viď Evo?